Vítáme vás na kanálu Inovace republiky, kdy vlastně putujeme po regionech naší krásné země. Pořídili jsme možná už 20 rozhovorů, který tady vidíte z regionu a setkáváme se teďka ve Frýdku Mísku s panem Radkem Novotným. Dobrý den, Radku. Dobrý den. Díky moc za váš čas. My budeme hovořit o vodě, a taky o nadaci, pravda o vodě. A možná tím bych začal, protože to je ta první otázka v podstatě vždycky na každého hosta. Jak jste se dostal k tématu vodu, že se tomu věnujete takhle intenzivně? Legislativa, veškeré spojitosti, politika s tím spojená. No, ta cesta je v podstatě logická, já už jsem to několikrát vysvětloval, ale samozřejmě jsou lidé, kteří o tom neví. Já jsem ekonom vystudovaný, pracoval jsem jednu dobu v bance a potom jsem v podstatě založil firmu, která se věnovala nejdříve obchodování s cennými papíry a potom akvizicím fúzím. To znamená vstupu strategických investorů do společností a rozšiřování nějakého potenciálního kapacity té společnosti a podobně. A to vlastně vedlo k tomu, že jsme narazili i na vodárenství, kde jsme dostali nabídku, abychom organizovali veřejnou obchodní soutěž pro vodovody kanalizace Prostějov na vstup strategického investora. A po tři to byla dobrá zkušenost, protože jsme zjistili, že v podstatě žádný strategický investor z těch firm, které nabízeli, nepřichází, že přichází firmy, které nabízí to, že já ovládnu váš biznis, vaše peněžní toky a zisky a vám nechám nákladovou položku infrastruktury a budu vám za to platit nájem, který je odvozen od toho, kolik jste do toho předtím investoval, takže se vám postupně vrátí to, co jste investoval, ale zisky jsou moje. No a když jsem zjistil, že takhle... Tak to je dobrý biznis, ne? Vydělečný pro... Ano, ale já jsem byl najatý tou městskou vodárnou a na rovinu už tehdy jsem chápal, že mě to vodárenství zajímalo jako z principu, protože samozřejmě jsem věděl, že třeba cena vody v Evropě je na úrovni třeba 2-3 euro a u nás v té době byla třeba na 0,5 eura. A bylo mi jasné, že ten rozdíl, který tady máme a my doženeme tu Evropu, doženeme a možná, že předeženeme, jak naši bývalí straničtí kolegové říkali, dohnat a předehnat, to bylo heslo socialismu, tak mi bylo jasné, že doženeme a předeženeme. A říkal jsem si, buď ty peníze, které zaplatíme za to, skončí v obnově trubek, v investicích, v té době ještě jsme neřešili zadržení vody a sucho, ale především v obnově trubek, která byla zanedbaná, anebo je vycucnou nějaké nadnárodní koncerny, anebo nějací překupníci a skončí v cizině. No a pro mě jako normálního chlapa, který tady v tu dobu už měl 3 děti, bylo samozřejmě prioritou, aby ta voda tady byla. A řekl jsem, tak jako logicky je, aby tyhle ty peníze skončily v těch trubkách. A tady se nastavoval systém, kdy bude končit zahraničí. A tam už tento rozhodovací bylo celkem jednoduché. Upozornil jsem, zpracoval jsem analýzu, upozornil jsem ministerstvo, že jim tady někdo skupuje protiprávně vodárny. A místo nápravy přišlo to, že mi tady kousek odsud zhořela garáž i s autem. A potom, co jsem poslal tu analýzu do 14 dnů v podstatě, tak jsem pochopil, že se chystá obrovská levárna. A pak už to pro mě přestalo být otázka nějakého poradenství, ale prostě říkal jsem, musíme se bránit. Co pro vás znamená voda? Takhle jako mluví se o tom strategický zdroj. Je to vlastně i podstata, že života, tělo je z vody, to jsme dělali jeden z rozhovorů tady, co je pro vás voda? Prosím vás, já si myslím, že to je v podstatě forma energie, ze které žije úplně všechno. Když to vemu nějak z toho lidského pohledu, tak se podívejte kdekoliv, kde ta voda není. A tím pádem tam není život. Já říkám, voda je život. Druhá věc, bez té vody neexistuje vlastně ani svoboda. Když jste chtěl dobít nějaké území, nebo nějaký hrad, nebo nějak něco, tak jste odstřih to území prostě nebo ten hrad od té vody a prostě velmi rychle jste ho dobil. Nemusel jste obětovat 1 000 000 vojáků nebo já nevím 100 000 vojáků. A ten hrad buď jako zemřel sám od sebe, nebo se vzdal, protože věděli, že to nemají šanci. Takže je to i otázka bezpečnosti, svobody, jednoznačně. Já si myslím, že stát, který nemá v rukou vody, není svobodný stát a je to v podstatě kolonie toho, kdo tu vodu v ruce má. Je to ekonomicky strašně moc ekonomický nástroj, protože tím ovlivňujete průmysl, zemědělství, zdravotnictví, sociální smír, úplně všechno, prostě život těch lidí. Podívejte se, co dělá jenom to, že se změnilo trochu klima.
a už se diskutuje o věcech, jako je voda na příděl, a bavili jsme se o Španělsku, tohle je reálně, teďka mám informaci z Kalifornie, že se tam prostě vlastně stát spoplatňuje vodu ze studní jako lidem, jako už dneska, jo. Takže je to nástroj moci, protože a velké moci, protože rozhodujete o tom, jestli tu vodu přivedete do podnikatelské oblasti, nebo jestli si to musí přivést podnikatele sami. To znamená, my tady postavíme parky, CT parky, a řekneme francouzskému koncernu, to postaví vodárna, a španělskému řeknete, ať si to postaví sám. No a ten španělský, když si přičte ty náklady na tu infrastrukturu, tak zjistí, že se mu to nevyplatí. A francouzský to má zdarma, říkám příklad. Jo. To znamená, voda je život, a já říkám, voda je život a můj život. A život mých dětí rozhodně do rukou koncernu a překupníku nepatří. Vy jste velký tvůrce, velký bojovník, tady takových let vlastně hájíte českou vodu. Vy jste narazil na koncerny, zmínil jste francouzskou firmu, tak je docela známý a padá to tady vlastně i v jiných rozhovorech poměrně spontánně. To, že jsme za těch posledních více než 30 let rozprodali postupně strategické zdroje, ukazuje se to na plynu, na vodě a další odvětví. Co bylo vlastně tím úplně jako hlavním příběhem, nebo tím, že jste viděl, že srůstá ten vliv korporací na ten veřejný sektor a že je potřeba to rozmotávat a pohlížet na to jinak? No, reakce těch politiků na ten základní materiál, který jsem poslal. Já jsem udělal analýzu celého vodárenství České republiky, všech vodáren, spočítal jsem, kolik do toho od roku 1993 do roku 2001 nainvestovali obce, města z veřejných rozpočtů, kraje, případně stát ze státního rozpočtu. Něco ještě šlo z dotací evropských, tehdy SAPART, jako předvstupních fondů. A řekl jsem, tak je tu odvětví, které je strategické. Nasypalo se do toho, teď nevím, řeknu 30 miliard. A teď někdo přichází a vyzobává z toho ty fabriky a kupuje třeba za 60 milionů. A stát tam nasypal třeba 300 milionů dotací. A samozřejmě lidé za to ještě ve vodném stočném, když to z nemá... Z veřejných prostředků. No jasně, a občané ze svého, a veřejné prostředky jsou taky peníze občanů, protože to jsou daně, jo? To znamená, ty lidi to zaplatili a teď si to někdo kupuje za babku, protože někdo blbě rozhoduje. A tehdy jsem považoval za úplně logické, že ten stát se začne bránit. Jo? Že na to upozorním, jako, že si na tom udělám dobré jméno jako poradenská firma. Přijdu jaký reportéři ČT, udělá se to. A vidíte, to mě nenapadlo ještě tehdy, reportéři ČT mě nenapadli a na rovinu bohužel nepřišli a myslím, že nepřijdou, protože to Českou televizi evidentně nezajímá. Jako, jo? To je bohužel realita dnešní nebo poslední doby, že jo, sám tam o tom něco natočili reportéři ČT, ale tak jednou za 4 roky. A je vám jasné, že to je téma, které by mělo být v médiích každou hodinu, nevím, ale každý měsíc v nějaké velké relaci. A kdyby se rozkryly ty kauzy, tak pan Rád, si myslím, že na něho všichni zapomenou, protože to, co se děje tady ve vodárenství, to je daleko větší levárna. A hlavně to, že to nechcou řešit politici napříč politickým spektrem, a že to neřeší dokonce ty instituce, které by to řešit měly, jako je ministerstva, tak to je na tomto šílené. Jo. A přitom, když zmiňujete politiky, tak politici hodně hovoří o řešení sucha a důležitosti strategických zdrojů a udržitelnosti. A teďka je třeba starostové a tak dále, tak dále. Jaká je vaše, dám obecnou otázku a nechám na vás, nemusíte jít do nějak hloubky, to nechám na vás, ale scházíte se z politiky a jaká je vaše zkušenost s nimi takhle? Když něco třeba slíbí, hájí vodu nebo zdroje a pak třeba u té moci jsou? Dobře jste se, vy jste řekl přesně stav, jak je. Politici o vodě mluví. Mluví o vodě z pohledu toho, o čem mluvíte vy, z pohledu voda je vzácná, sucho musíme řešit, zadržení vody musíme řešit. Ale nemluví oni z pohledu přístupu, strategického přístupu jako k energii v podstatě a k tomu, kdo to financuje a jak je to financováno. Protože pokud chcete vyřešit sucho, potřebujete na to peníze. Pokud chcete obnovit trubky vodárenské, potřebujete na to peníze. To samé kanalizace, to samé čistírny odpadních vod, to samé zadržení vody v krajině. A ty peníze zaplatí vždycky jenom občan. Nikdy to nezaplatí žádný koncern, žádná Evropská unie, nikdy. Nakonec to zaplatí vždycky jenom občané. To je 10 milionů lidí, to je balík lidí, který prostě nevyprodukuje dvojnásob. Jo. A politik, když o tom mluví, tak vymyslí dešťovku, což je
systém zadržení vody z deště a budeme zalévat a budeme nějakou formu fungovat. Ale prosím vás, 90% populace, ti, co mají zahrádky a domky, to stejně mají. Jako jo. A je to prodejné před volbama, je to téma, kdy my jsme udělali dešťovku. A oni udělají dešťovku, do které jde 400 milionů korun dotací. A mezi tím je 1,5 miliarda odteče z vodného stočného vybraného od lidí do ciziny, protože někdo pochopil, že ten monopol ovládne jako energii, ovládne ty peněžní toky a to nikdo z nich nechce řešit. A nikdo z nich o tom nemluví. Tím pádem o tom nemluví ani ty média a já samozřejmě od některých novinářů za těch 20 let mám řečeno, pane Novotný, my máme dokonce zakázáno o tom touhletou formou mluvit. Já na tom můžu napsat a mi to šéfredaktor nepustí do novin. Jo. Tak mají inzerenty různě. No tak jasně, ale to je přesně ono. To jste teď odpověděl. Já si pamatuju, když si, myslím, že to bylo Euro, to teď nevím přesně, že tam paní Blanka Ružičková se mnou udělala nějaké 2-3 rozhovory a pak mi říká, no víte, na plese se stavil šéfredaktor a říká, že mi představuje tam nějakého zástupce koncernu a že mu začal ten zástupce koncernu, že by ty články mohly být vyvážené a podobně. A on říkal, já si myslím, že jsou vyvážené, klidně dejte, napíšeme článek i o vás. No a oni v podstatě tím mi řekli, že už by nemusela tolik jako o tom psát. A ona psala dál, napsala ještě jeden a pak skončila, jako odešla, byla odejita. A objevily se velké inzeráty právě toho koncernu jako v tom Euro. Euro to bylo 100%. Ištvan Leko si pamatuju, že tam byl ještě šéf tehdy. Jo. Takže když byli schopni tehdy poměrně známý ekonomický týdeník touhletou formou, nebo měsíčník, to nevím, ale to je jedno. Prostě prachy rozhodujou v tomto ohledu, je to biznis, prostě média jsou biznis a tady prostě ti novináři, investigativec tady neexistuje v České republice, podle mého mínění. To je ohrožený druh, no. Na poslední investigativec je možná trochu ještě Klíma, ale byla Lorenzová, která rozkryla LTOčka, jako jo, a jiný, a spoustu dalších věcí. Ale takový bulldog, který by fakt do toho šel, i za cenu toho, že jí přijde jako pán, který má zastřelit na kafe, tak takový tady podle mě není jako v tuto chvíli. A díky moc, že zmiňujeme veškerý ten kontext médií, politiky vlastně a biznisu. To jsou vlastně i důvody, proč se tady věnujeme v příbězích mnoha tématům. A o vodě je tady několik rozhovorů záměrně, protože to vidíme jako to, co jste řekl, podstatu našeho bytí. Nicméně, vy, jak se tomu intenzivně věnujete, tak je nějaký naopak pozitivní precedens toho, že ten politik komunální, teď je před komunálníma volbama, takže si to uvědomí a že řekne, tak my to budeme dělat jinak, my si ten majetek necháme, budeme se o něj starat, budeme do něj investovat, vážení občané. Jo, jako prosím vás, je někde to super, otočení? Super. V této době, kdy všichni říkáme, že je blbá doma, že je to divné, že se to někam posouvá, od roku 2000, já se tomu věnuju od roku 2002, a začal jsem tím, že jsem nejdřív informoval tu vládu, nebo ty ministry, a když nic nedělali, tak jsem začal rozesílat stejné materiály po městech a obcích. To znamená, díky tomu se spoustu informací dostalo k těm zastupitelům, kteří do té doby ty informace nikde nebyly a oni vlastně neměli protiváhu proti těm argumentům a navíc ti, co to chtěli koupit, tak ti přišli s velmi chytrou strategií, protože oni jim naslibovali úplně všechno. Zajistíme dotace, budeme to provozovat, neporoste cena vody o víc než on inflaci. Když bude vám něco chybět, my to doinvestujeme, my to umíme líp a my umíme tohle a tohle a tohle a budete to všechno jenom kontrolovat. A bude líp. A vy to budete ještě kontrolovat, jak bude líp. Jo? A vlastně, když vy jste se na to podíval a četl jste to a neměl jste informace o tom, že tohle je lež, tohle to je rozhodně nemožnost, protože dotace nebudou v okamžiku, kdy to ovládne, kdy peněžní toky ovládnou soukromé firmy, že nikde, kde jsou, nezajistili růst ceny vody o inflace a 30 roků se zavázat, že cena vody poroste pouze o inflaci, to je prostě nesmysl. To prostě nemá nic společného s růstem inflace. Podívejte se, vzroste cena energie a poroste samozřejmě cena vody. Jo? Takže každý ekonom věděl, že to je prostě blábol. Ale vy jako zastupitel a já jako zastupitel, když vám to tvrdím a vy nemáte v rukou argument, že tohle je lež, tak v tu chvíli jste se v pozici, že vlastně nemáte argument, proč by s tím neměli souhlasit. A když já jsem jim ty materiály poslal, tak v tu chvíli ty argumenty měli
A to vedlo k tomu, že se jim to nepovařilo rozkrást, jo, nebo rozprodat po celé republice. Že byly regiony, které si to ubránili, asi se k tomu dostaneme, například Kroměříž, tam jsme 10 roků. Klidně, to by mě moc vlastně zajímá, jestli to můžu doplnit ten můžem dotaz. Můžem. Kde je ten pozitivní příklad toho obratu, že vlastně to vnímali jako důležitý lokální zdroj, že by to mělo zůstat ve veřejných? Po celé republice najdete příklady. Já jsem to rozeslal po celé republice. Samozřejmě někde byla odezva, někde nebyla odezva, někde byla negativní odezva, ale podstatné je, že dám příklad z Čech, tak to je třeba Pardubice Náchod nebo Mladá Boleslav Trutnov. Když dám příklad z Moravy, tak Kroměříž Přerov nebo Hodonín Břeclav, jo, to jsou, nebo Vyškov Havličkův Brod, když to máme i na ten střed. A prostě všude ty informace nějakou formou zapůsobily. Samozřejmě vždycky se museli najít lidé na komunální úrovni, kteří měli ty gule, A řekli, vy kecáte, a to je jedna věc, a druhá věc, voda a půda se neprodává, nazdar, jo. A v tu chvíli bylo úplně jedno, jestli to říká, prosím vás, to není o stranách, to je o lidech. Jsou lidi z ČSSD, kteří se mnou bránili vodu proti lidem z ČSSD, jsou lidi z ODS, kteří se mnou bránili vodu proti lidem z ODS. Nebo dokonce se spojovali rozumně lidé z ČSSD z ODS proti hajzlíkům z ODS a z ČSSD. A mezi tím ještě kolaborující KDU. Tohle myslím, že je strašně důležitý. Je to napříč strašně důležitá zkušenost, protože tohle osobně si myslím, že se tady děje celých těch 30 let. Děje vlastně, a ve všech odvětvích. Ve všech odvětvích. Už to vůbec není o těch stranách. No. Není to o stranách. Když si to krásně řekl Bublan, já jsem to teď nedávno někde říkal. Ministr vnitra Bublan, myslím, že za ČSSD 2006, si to pamatuju, jak doteď říká. Ale není podstatný, není to o stranách. Mafie prorůstá prostě do státní správy. Nebo noviny napsali, mafie prorůstá do státní správy. Zpráva ministra Bublana. A Bublan na tiskovce řekl, máte to špatně. Mafie prorostla do státní správy. Jo, tak tam má být správně. To jsem tam napsal v té analýze. A to máte rok 2006, dneska máme rok 22. A když se podíváte na kauzy Dozimetr se Stanem, tak vidíte, že si mafiáni založí politickou stranu, mají tam své loutky, které se tváří, že chytře využili název starostové, zneužili ten název starosta, protože si myslím, že ve stanu nejsou všichni starostové, rozhodně teda nejsou tam všichni starostové. No a v podstatě, i když ta myšlenka je dobrá, tak cílem toho byl jasný. Mým cílem jako mafiána je vás udělat šťastným, to znamená, já rozdávám tašky s penězma, které jsme společně nakradli, a v okamžiku, kdy se dostaneme k moci, tak musíme být u té moci tak, že můžeme krást a jsme beztrestní. Kde jsme to dostali, pane Bože, ten stát. A druhá věc, když dnešní ministr vnitra, jinak předseda toho stanu, říká, že o tom nic nevěděl, tak já na to říkám, pokud předseda strany neví, co se mu děje v jeho straně, a je to ministr vnitra, potěšte pán Bůh s republikou. Já tomu nevěřím, a pokud o tom věděl, tak pojď ještě dva pány vozit z republiku. Protože v tom případě vidíme, že to prostě tam nefunguje ani jako záklopka, že ten člověk sobě nemá ani tu brzdu na to, že řekne, a to už jsme přehnali, pojďme od toho pryč. Takže myslím si, že příklad stanu je ukázka nejenom stanu, jestli se trošku znáte kauzu Gorila ze Slovenska. Znám, tam to šlo. Dobře, moc zdravím Lucii Gálovou. Ano. Moji dobrou kamarádku. Výborně. Tak já jsem díky kauze Gorila jsem pochopil propojenost mezi Pentou a Veorí. To jsem nevěděl. Tam jsem to pochopil. Tim Nicholson do toho napsal krásnou knížku. Ta Gorila to popisuje. Včetně vodárenských kauz, jak si tam starosta, nějaký mafián prostě rozhodl, že tady tyhle ty zařídím, ale dostanu tohle a tohle. A tehdy se ptali, myslím, že Kroupy, jestli si myslí, že v České republice je nebo není jiná gorila. A on řekl, já si myslím, že najdeme mnoho goril. No, tady je takový opičák, všude možně. A já si myslím, že se učí od nás. Jo? Jako bohužel má zkušenost je, že tady ta politická sféra je problematická, ale velmi rád bych zdůraznil, vy jste se ptal na pozitivní věc, a velmi rád bych zdůraznil, že problém nejsou ty jednotliví politici na té komunální úrovni, nebo dejme tomu na té střední úrovni, tam už to začíná, ale není to ještě tak hrozné. Problém je vedení těch politických stran.
A tady k tomu velmi dobrá knížka vyšla, Hadi v oblecích, a jo, to je v podstatě postavené na logice, že k té moci se rvou ti, kteří jsou v podstatě psychopaty. Jo? To znamená, to krásně řekl pan Hnízdil, který řekl, že v normální populaci jsou 3%, 2-3% korporátních psychopatů nebo hadů v oblecích, ale v politice je jich 10%. A já si myslím, že když půjdeme do vedení politických stran, takže se dostaneme třeba na 20%. Jo? Jako samozřejmě to by chtělo udělat nějaký průzkum. Já navrhuji jednu věc. Pokud někdo chce kandidovat, tak musí projít psychologickými testy. Pokud jí musí projít učitelka mateřské školky, aby mohla se starat o našich 20 dětí, tak si myslím, že by měl v podstatě každý poslanec projít úplně stejným testem, aby jsme měli jistotu, když se chce starat o 10 milionů lidí, že tam nejdou lidi, kteří tam nemají co dělat. A je jich tam požehnaně. Děkuju moc za vaše názory, protože vím, že těch jednání z politiky na nejrůznějších úrovních budoucích ministrů, předchozích ministrů, současných ministrů a politiků na komunální úrovni. Takže těch jednání máte za sebou hodně a díky moc za to všechno, co děláte. Když jste zmínil pana Hnízdila, tak možná tady řeknu, najdete aktuální rozhovor, co jsme pořídili, i o psychopatech je tam řeč, zase trošku z jiného pohledu. Ano. Nicméně pojďme ještě se podívat na to, jak třeba na základě těch zkušeností to národní hospodářství dělat jinak. Jaký vy byste měl návrhy, co by se mělo vyloženě proměnit na základě toho, co vidíme, že je špatně, tak dělat lépe, starat se o naše statky. A... díky za tuhle otázku, protože je třeba říct, že řešení existuje. Jo. To řešení je tady v tomto případě prosté a myslím, že všichni se mnou budou souhlasit, že pokud souhlasí s tím, že voda je strategická a je to vlastně určitá forma energie, tak to platí prostě totéž, co platí pro tu energetiku, pro to plynárenství, teplárenství, to odvětví je na tom podobně. Oni jsou vzájemně propojené. Jo? Když se ovlivní jedno, tak okamžitě se ovlivní druhé. Když nefunguje jedno, okamžitě přestává fungovat to druhé. Na to je navázán potom průmysl a zemědělství. To znamená, mě samozřejmě spoustu lidí říkal, pane Novotný, proč jste neudělal ještě pravdu o energetice a pravdu o plyně. A já říkám, protože nechci hodit milion zajíců najednou a nechytnu žádného. A protože ta voda z těch odvětví je nejdůležitější, i když ne z pohledu ceny, ale z pohledu existence. V okamžiku, kdy to vyřešíme precedenčně v jednom odvětví strategickém, tak je to precedens pro všechny ostatní. A hlavně, když se nám podaří nějakou formou strukturovaně, informovaně a veřejným tlakem těch občanů vytvořit takový legitimní tlak a argumentační na nápravu a na ty politiky, tak v tu chvíli vlastně už je připravena ta změna v tom systému i pro ty ostatní odvětví. A ta logika je prostá. Kdo to všechno platí? Kdo všechno platí kolem vody? No, občané. Výborně. Já chci, abyste byl premiér, protože podle mě Fiala to nechápe, jo, ještě. A druhá otázka, když to všechno platí, komu to má sloužit? No, tak jako nám, ne? Výborně. Státu. A poslední otázka je, komu to dneska vydělává a komu to slouží? No, odchází to do zahraničí a zisky odcházejí na dividendech. To jsou tady jiný rozhovory. No. Ano. Takže jste v podstatě logicky, bez toho, že jsme se o tom bavili nějak předtím, tak jste odpověděl na všechny tři logické otázky, které potřebujete vědět. Systém je nastaven tak, že ten, kdo to všechno platí, tak tomu to neslouží a ten na tom nevydělává a vydělává na tom nějaký překupník nebo nějaký koncern. Tohle stalo se jenom proto, že politici otevřeli těm koncernům do této pozice dveře. To znamená, politici nepracují pro lidi. To znamená, vyměňme politiky a změňme systém, kdo to platí. Na logický, prostě selský rozum. Kdo to platí, tomu to slouží, tomu to musí vydělávat a tomu to musí, prostě tomu, když už to generuje nějaký zisk, tak to má generovat zisk tomu státu, který ať ho potom přerozdělí sociálně slabým a podobně. Ale ne tak, že my zaplatíme veškeré investice, my zaplatíme přehrady, trubky, přečerpávačky, čovky, zaplatíme veškeré náklady související s prodejem té vody. To je absurdní, že jo? Zaplatíme zisky těch koncernů a skončíte v tom, že prostě najednou oni řeknou, no otekla miliarda a půl do zahraničí jako z hlediska zisku, ale v odvětvi chybí peníze, no tak my zdražíme vodu, anebo do toho nasypem peníze z veřejných rozpočtů. Takže ti lidi za tu vodu platí dvakrát. A pak najednou zjistíte, že třikrát, protože Evropská unie řekla, když Česká republika vstoupí do EU, tak my jí dáme
Dotace na obnovu infrastruktury, abyste splňovali normy na vypouštění, aby ta voda špinavá netekla prostě až potom do Rakouska nebo Bůh ví kde, jo. Ale podmínkou je, že ty peníze nebudou zneužity. A v okamžiku, kdy naši papalaši začali prodávat prodej vody, postavení toho prodejce vody, no tak Evropská unie řekla, tak vy nám říkáte, že nemáte prachy a uzavíráte smlouvy, kdy z toho ročně teče miliarda do háje, tak my vám nic nedáme, to je jasné. Takže my přicházíme o peníze ještě z Evropské unie. Já nemám rád dotace, ale když už jsou a byly dojednány v rámci kapitoly 22 životního prostředí, tak mi vysvětlete, proč si je neberem. No těch odvětví věc, kde si já ty peníze neberem. Já vím, ale jenom akce možná i doporučit. Tady jsme dělali s ekonomem Martinem Hanzlíkem, který se tomu leta věnuje, ano, a vlastně navrhuje změny princip dotací vlastně na jakési fondy, investiční, státní investiční fondy, které by nás došly, aby vlastně to nebylo takhle to a nic. Nic, no, hezky. No. A já vlastně těch otázek by člověk měl více, ale tady je důležitý, že vlastně vy konáte, vy děláte ty věci v praxi, že některé ty obce se otáčí, že vlastně drží vodohospodářství ve svých rukou. Kdyby se teďka možná tu otázku ještě víc konkretizuju, kdyby se něco mělo změnit vyloženě legislativně z pohledu vody, tím, že se tím tak zabýváte, je nějaký konkrétní zákon, legislativa, co by zabránilo tomu, co se děje, nebo je to nejvíc v té osvětě a v tom mindsetu? Ne, máte pravdu, dívejte, musí přijít náprava směrem z úpravy zákonu. Zákony nemáme úplně špatně, ale máme v nich díry. A druhá věc je nevymahatelnost práva. Jednak subjekty, které by to měly vymáhat, to nevymáhají a v podstatě v tom jedou. A druhá věc je, legislativa musí začínat úplně zhora, a nemůže, aby byly následně upraveny ty díry, které tam jsou schválně udělané. Protože je vám jasné, že nejlépe se krade, když se krade tak, že to vypadá jako legislativně čisté. A proto my jsme i navrhli, my jsme řekli, první věc je úprava ústavy a to je garance práva lidí na vodu v ústavě. Která znamená ne jenom to, že vám napíšu, že máte právo na blondýnku a černovlásku a zrsku, ale že jsem schopen vám garantovat, že ty tři holky dostanete. A my, to znamená, není to jenom, že uděláme zákon, ale uděláme i další, zavedeme dalších x principů pro to, aby ten zákon byl možno prosadit. A navrhli jsme nějakou petici, která vychází z petice, která byla předložena do Evropského parlamentu, Right to Water, kde, a pak jsou tam ještě některé body, které jsme konzultovali s lidmi z bezpečnostních složek, bývalými zaměstnanci BIS, kteří řekli, podívejte se, my na tu problematiku upozorňujeme premiéry už od roku 2008, podívejte se na výroční zprávy, ale oni s tím nic nedělají a asi nejde i nic jiného udělat, než zkuste prosadit, aby se tím začal, aby vlastně ten požadavek vzešel od zákonodárců. Takže jsme tam přidali, poslední bod petice je v podstatě na radu bezpečnostní informační služby, což je poprvé, co to říkám takhle otevřeně veřejně, kdy nebo lidi, kteří pracovali v bezpečnostní informační službě kdysi, kde je prostě jasně řečeno vyšetřit, jak se protiprávně ty koncerny k tomu dostali, vyvést to odpovědnost, vymáhat neoprávněné obohacení, ukončit protiprávní stav, protože tam je trestná činnost určitě v mnoha způsobech nebo v mnoha případech prokazatelná a prostě převzít postupně to odvětví zpátky. A to je to, co by šlo do té legislativy v okamžiku, kdy máte ústavu, tak ty ostatní předpisy se musí upravit na to, aby tohle mohlo být garantováno. A jeden z dalších principů, který je, že s vodou se nebude kšeftovat. To znamená, voda nebude zdrojem podnikání. Prodej vody bude veřejná služba. To znamená systém provozovaný ne akciovou společností nebo SROčkem nebo něčím podobným, ale veřejně prospěšnou společností, která bude ve vlastnictví měst nebo krajů, ne, že to bude mít nějaká neznámá neziskovka na Bahamách, jo, protože to víme oba, jak to asi skončí. Takových neziskových organizacích i vládních je tady poměrně hodně, které fungují divně, ale prostě bude to v rukou měst a obcí nebo krajů a bude to fungovat tak, jak to funguje doteď z pohledu systému, kdy to budou spravovat vodaři a majitel bude municipalita, která samozřejmě prioritně nemá generování zisku, ale prioritně má obnovu trubek, zajištění čistoty, kvality vody a řešení sucha, případně dostatek vody. A když nastavím dobře systém tak vlastně jakýmkoliv překupníkům, koncernům, okamžitě si musí škrtnout vodárenství, protože
vlastně ví, že ze zákona se tady k tomu nedostanou, aby z toho mohli udělat si nějaký systém, kdy si nasadí do toho ze spodu do toho trubky, kde odsávají ty peníze bokem, protože tam prostě z toho zisk nebude generován. Zisk se může vygenerovat, ale ať se použije, zacyklí se v tom odvětví. To znamená, co se od lidí vybere, toto musí skončit zpět v tom vodárenství. A když něco chybí, dobře, tak já chápu, že když chybí a potřebuju sucho a tak dále, tak se veme ze státní kasy. Ale nezlobte se, v okamžiku, kdy je to tak, že se bere ze státní kasy, bere z kapes občanů, kašle se na to, že přicházíme o miliardy z Evropské unie a současně se vysává ven a pár politiků tohle to kryje, tak jako v tom případě vyhoďme ty politiky a na smetiště dějin, nazdar. Jako jo. Člověka napadá celá řada otázek, protože když vlastně se zbavujeme takových strategických zdrojů, půdy, vody a energii, no tak to pak nevím, jestli vůbec má, to už to můžeme celý rozpustit. To už se můžeme rozpustit do té Evropy. No, už je to v podstatě rozpuštěno, jo? Když to přeženu rozpuštěný a vypuštěný. Ne, prosím vás, na to se dá zareagovat dvěmi způsoby. Já říkám, pojďme to postavit na nohy. Jo? Ty cesty, řeknu, jsou tři základní. Tam, kde je to protiprávní, prokázat, že to je protiprávní, máme tady soudy, máme tady instituce, které mají finance na to, aby si mohli zaplatit velmi kvalitní právníky. Je to cesta na delší dobu, ale je nejlevnější, protože se bude vracet to, co se rozkradlo, a ještě k tomu neoprávněné obohacení. A nebudeme nic za draho odkupovat. To je sice delší cesta, ale pozor, my už jsme za těch 20 let došli až k ústavnímu soudu a prosekali jsme tu cestu v tom, že ty soudci už to chápou, že to je, že jsou to tunely. Ty soudy nám dávají za pravdu. To znamená, to je věc, kdy to ministerstvo, kdyby začalo konat, nebo státní zástupci, kdyby začali konat, tak prostě je jasné, že... To je trošku jádro pudla v mnoha věcech. No. To je jádro pudla, protože soudci už to pochopili, ale policie si myslím, že to taky pochopilo, ale státní zástupce se tváří, že to nechápou. Jo? Bylo mi řečeno jedním státním zástupcem, pane Novotným, máte pravdu. Je to problém, je to velký problém, ale já s tím nic neudělám, protože je na tom deka. Co to znamená? A já jsem, dobrá otázka, já jsem položil, já říkám, prosím vás, můžete mi vysvětlit, kde v trestním zákoníku najdu pojem deka? A ten chlap se ani nezasmál. On se ani nezasmál, on říká, však víte, o čem mluvím. Takže jsem říkal, tak na co, tak jak jste řekl, to rozpustit, říkám, tak na co tu policii teda máme vlastně, jo? Když je na tom deka. Kdo tu deku dělá, kdo ji spletl, kdo ji na to přikryl, kdo je oprávněný sundat. Když začnete domýšlet, tak tohle kdyby bylo, tak je to zoufalství. Z druhé strany pozor, úplně stejný maras byl ve Francii, v Německu. To jsem se chtěl zeptat jako poslední dotaz, že takový ten uhybný manévr občana, když jenom řekl, no to snad není možný, a druhý je, ale to všude stejný, to, stíle, ano, to se nenáděl. Jenomže tam to taky trvalo, u nás to trvalo 20 let, než nám dali zapravdu soudy 15. Tam to trvalo 30 let. A pak už do toho naběhli i policajti a začali zavírat, jak ty lidi z těch koncernů, tak ty lidi z těch politiků. Jo. A tím, že je zavřeli, vznikl jeden precedens, jasný precedens, toto tady nebudete páchat. Já na rovinu netvrdím, že mají někoho zavírat na doživotí, já nejsme v Americe, že dostane někdo 800 let, i když na rovinu tady si myslím, že to někdy hraničí s vlastní zradou, takže nadlouho. Ale z druhé strany, když ty lidi prostě budou odpovědní, šáhne se jim na majetek a nebudou moc působit ve veřejné sféře, tak si myslím, že to je nejlepší cesta k té nápravě. Jo. A pozor, pak jsou tam i cesty, když řeknete, že to je dlouho a víte, jak se v tom budou ti noví orientovat a jo, teď to řeknu na piráty, že oni jsou mladí, nemají tu zkušenost. Spoustu lidí mi to říká. Já říkám, jo, ale selský rozum funguje u každého stejně. A pak jsou tam i jiné cesty. Končí smlouvy. Když vy máte smlouvu, která je uzavřena nevýhodně pro občany a jste koncern a já jsem vlastník té infrastruktury, jsem město. A já vím, že i uzavřeli ti darebáci předtím, já s tím nemám nic společného, tak jsem se dostal teďka do té pozice toho starosty a řeknu, takhle to bylo, už končí to tak vám nebude, smlouva, děkuju, příští je smlouva s vámi neuzavíráme, bude to dělat městská vodárna. Odkoupím od vás provozní techniku a zaměstnance převedujeme tak, jak jste si je převedli vy předtím. Dám vám za to slušnou cenu, slušná cena bude odvozena od historických, za kolik jste to koupili vy. Plus, dejme tomu 10% navíc, nebo 30% navíc, abyste nebyli škodní. A nebo to odkoupíme v konkurzu, protože když to nebude mít provozování, tak do 3 měsíců vyhlásíte konkurz, ti zaměstnanci odejdou od vás a přijdou k nám zdarma,
a tu provozní techniku si koupím za husu statkovou hodnotu aktiv. A 3 měsíce to budeme, nebo půl roku to budeme provozovat v rámci výjimečného stavu, kde vám nařídíme, abyste to ze zákona museli, na to jsou zákonné prostředky, kdy prostě oni to musí provozovat a dostanou za to zaplaceno. Do půl roku vyřešená záležitost. Takže vy máte plán? Už máte i ty krizový plán, jak by to šlo řešit a vlastně několik těch cest a jedna nevylučuje druhou, protože všechny se dají rozjet separátně na každýho. Prosím vás, tohle není jenom z mé hlavy, to je vlastně ta zkušenost toho zahraničí. Jo? Jako to je a další věc, když se vezmete tak i z České republiky, kde už se do rukou českých vrátila plzeňská vodárna, teďka se vracel Šumperk, částečně Rychnov nad Kněžnou, to znamená, ten proces už je nějakou formou nastartován, ale pozor, vykukové jsou vykukové a politici jsou ohební, jak že si myslím, že had se neumí takhle kroutit. Teďka ve Zlíně prostě zrealizovali podle mého názoru tunel na konci tunelu, kdy se tváří, že to vybojovali zpátky, ale reálně je to tak, že uděláme tlustou čáru za minulostí, nebudeme řešit protiprávní stav a škody, stáhnete všechny žaloby a jedeme dál močárem černých kolem bílých vran, jak říkal kdysi Verech, s tím, že přelakujeme název firmy a budou tam stejní lidé, bude to fungovat stejně, ale bude se tvářit, že to je v rukou města obcí, ale provozování bude v rukou koncernu. Jo. To je dobrý PR tah. Já myslím, že to je v podstatě, pokud to je vtipný, no. Se bude dít to, co se děje v republice, tak si myslím, že to je sebevražda pro ty lidi, kteří do toho šli. Já musím říct, že se mi vybavil, my jsme zrovna včera po natáčení ve Zlíně, jedeme k vám ano, ze Zlína, ano. Tak jsme šli někdy kolem 11. večer kolem magistrátu hlavního města, nechci nikomu křivdit, ale stály tam docela zajímavé značky aut za mnoho milionů korun, tak se mi honili otazníky, daří, no, že asi pracuju. Zatím se mi daří, ale jako ale třeba to je tohle, dívejte se, já jsem nedávno mluvil s jedním člověkem, protože my řešíme jako s nadačním fondem postavit k tomu, k té obraně té vody i tu trestní rovinu, jako ve velkém, ale jako ve velkém. A budeme se obracet i na lidi, kterým budeme poskytovat informace o tom, jak za poslední 6 let rozhodovali senátoři, kteří jdou teďka do senátních voleb. To už jsme zpracovali takové profily těch lidí, co dostal, jak byl informován, jak reagoval, jak pak konal, jestli něco dělal nebo nedělal a jak hlasoval o tom přijetí. To by měla být celá vyšetří. Aplikace na tohle, normálně vládní v podstatě. No kdo jak hlasuje, o čem hlasuje, no jasné, jak a co měl v tom programu, normálně do telefonu. A jaké informace dostal? Transparentně, samozřejmě ty bezpečnostní věci ne, ale ano, ty základní věci by všechno místo zpráv, aby se každý mohl podívat. Prosím vás, taková jako jsem, úplně jsem jednoduchá věc, to se dá přeci naprogramovat, já nevím, za 14 dní. Jo, jak hlasoval, máte hned. Problém je, že ti lidi nemají čas před těma jakýmakoliv volbama pitvat 6 roků práce toho senátora. My jsme udělali takový lakmusový papírek, jako ukázkový příklad. Když ten člověk takhle reagoval o vodě, jak bude reagovat o plynu elektřině, je velmi pravděpodobné, že stejně. To znamená, tady máte, podívejte se rychle, jak ten člověk hlasoval pro přijetí toho vyšetření, pro to, aby se ty peníze zaceklili, nebo proti, nebo se zdržel. Jo? A pak se rozhodovat, jak budeme volit. A kde tak volbám, no tak do Senátu a do těchto institucí by měli přijít odvážní lidi. A ten člověk, který hlasuje proti, není odvážný, ten, co se zdrží, není odvážný. Je odvážný je ten, kdo ví, že to je průser a že to je třeba řešit. A přesto, že strana říká něco, tak on hlasuje prostě pojďme to řešit. A nebo není v tom Senátu, kandiduje tam a říká pojďme to řešit. Je to nějaký veřejný závazek, jasně řečený předem, zeptejme se těch lidí rovnou, jak chceš můj hlas, já ti ho dám, ale řekni mi, jak to má být. Neodpovíš, nevolitelný. Odpovíš blbost, nevolitelný. Je to, a můžete si to překlopit i do těch jiných odvětví, že? Není to jenom o té vodě, jo? Ta voda je hodně důležitá, ale vlastně, když budete chtít po tom člověku, aby řešil školství, on vám řekne, já tomu nerozumím, tak proč chce být senát? Protože že je odborník jenom na zemědělství, ale v Senátu nebude přijímat zákony jenom o zemědělství. Bude přijímat zákony o zdravotnictví, o leta. To znamená, on musí mít přehled a nadhled a musí být schopen tu svou zkušenost, kterou má v daném oboru, nikdo není odborník na všechno, přenášet i do těch dalších. A když řekne, že to nebude řešit, protože tomu nerozumí, tak je pro mě taky nevolitelný. V tom případě je lepší, když ten odborník zůstane na té úrovni odborné ve svém oboru a komunikuje s ministerstvem, ale ne ať tvoří legislativu pro dalších 20 oborů, které prostě bude 100% řešit, nebo 100 oborů, já nevím, jo. Jo, takže to je můj názor z pohledu volby a druhá věc je samozřejmě
to je to podstatné, to je ta odvaha těch lidí. Protože pokud tam jdou trafikanti, nezlobte se, já to řeknu zcela otevřeně, pan Špidla chce být znovu senátor, pan Paroubek chce být senátor. Špidla prý prodal tu zlatou akci plynu, to jsem ani nevěděl údajně. No. Nevím teďka, ať neříkám. Ale plno věcí, no, no tak taky zajímavý. Za Socánů se zrušily zlaté akcie i ve vodárenství 2005, takže no, to ještě tak to si asi myslím, sedí. Jo? To znamená, v tu chvíli, kdy tam jdou lidi, kteří jasně prokázali, teď oni vlastně odešli z politiky, protože zkrachovali v té pozici, ve které byli. Hmm. A oni dneska říkají, že nás budou zachraňovat. Všichni křičej, bude líp, no. Jo, prosím vás, nebude líp, pokud si nepomůžeme vzájemně a nepočítejte s tím, že za nás nějaký politik něco vyřeší. My musíme, politikům se nevěří, politik se kontrolují, řekl Karel Kryl, já říkám, že se podepíšu dvakrát. Druhá věc je, když lidi nebudou kontrolovat si základní věci, když jste doma nebo zaměstnáváte někoho, vždycky kontrolujete, co ten zaměstnanec dělá. Kontrolujeme, co oni dělají, dokladejme. Oni to nemají rádi, oni jsou z toho na prášky, že po nich chcete nějaký befel, jako nějakou informaci. No to teďka chtějí si zjednodušit ten zákon číslo 106. Ano, 106 zruší, jo, že nebudou odpovídat. To je překvapení. Takže, no. To už je důkaz o tom, že to krásně řekl Vašut. To Marek Vašut, herec, který řekl, prosím vás, já si pamatuju, že když jsem byl na hodině marxismu-leninismu, a pan učitel, nebo soudruh učitel mi tehdy říká, pane Vašute, soudruhu Vašute, ne, to, takhle nemůžete, jakože se má všechno jako vysvětlovat a dokládat. Ti lidé nejsou všichni tak uvědomilí jako vy, kdy vy jste schopen si svým mozkem to rozebrat. Ta cenzura tady je nutná, nebo něco takového. On říká, tak dneska jsme ve stejném stavu, kdy oni říkají, tohle je správné, o takhle přemýšlejte a ten zbytek je prostě nesprávný. Říká, to jsme se vrátili do minulých let. Jako jo. A myslím si, že to řekl úplně přesně. Začíná to říkat čím dál tím více lidí. Kultura malinko mlčí, ale kdokoliv je z kultury, tak nám napište, protože rádi uděláme rozhovor. Pane Nouty, já moc děkuju za naše povídání a rovnou možná takhle de facto v přímém přenosu rád nabídnu, že v tom budu pokračovat, protože vy máte plány, abych ten plán možná v separátním rozhovoru sám, jako samostatně ještě rozebral. To myslím, že by stálo za to, aby jsme se o tom pobavili ještě zvlášť ve videu, pakliže vy budete souhlasit. Budu souhlasit. Já jsem na rovinu neodmítl rozhovor vůbec s nikým. Kromě teda na rovinu máte slovo, kde jsem řekl, že přijedu jenom v okamžiku, kdy na jakékoliv straně, když tam bude sedět tehdy Babiš, Brabec a Jurečka. Pak říkám, s těma lidma má smysl se bavit, ať už stojí na jakékoliv straně, protože ty jsou schopni něco prosadit. Ale abych se bavil s Vlasákem a s lidmi kolem sdružení, které ovládají koncerny, to se bavím 20 let a je to ztráta času pro mě a ať si tam s nima prostě povídá, kdo chce. To má svůj scénář, život je dobře udělaný. No, jasné, ale jako prostě princip, má smysl dělat rozhovory s lidmi, kteří to chcou řešit, ne proto, aby jsme dělali zpravodajství. Takže nemám pocit s vás, že byste chtěli dělat zpravodajství. Ne, ale někdy to tak vypadá, protože kolikrát se nám to tak krásně plyne a potkáváme lidi, třeba teďka, když hořelo, tak jsme dělali s panem generálem, který 15 let byl u záchranného hasičského sboru, ale nevěděli jsme to dopředu. Takže nic jako kolikrát není až takový plán. A já ještě jednou moc děkuju za rozhovor. Taky děkuju. Doporučuji další tady zajímavé rozhovory k tématu vody, protože je to skutečně důležité téma. Je to podstata života, jak jsme řekli na začátku dnešního rozhovoru. Takže díky moc. Já si přihraju polivku, jestli můžu. Určitě. Prosím vás, pokud vás zaujalo to, co jsme se tady teďka bavili a přemýšlíte o tom, co byste mohli nebo nemohli udělat, tak já jsem tady řekl legislativní návrh úpravy zákonu a 10 principů. Najdete je u nás na stránkách pravdaouvodě.cz/petice. My je tam máme vysvětleno, aby lidi pochopili, že nechceme žádné znárodňování a že prostě je systém je zaciklit ty peníze lidí v tom odvětví a že to má nějakou logiku a proč, to tam je vysvětleno. A v okamžiku, kdy mi senátor po jednání v senátu řekne, pane Novotný, děláte to dobře, oni vám to neodsouhlasili, protože se vás prostě bojí zatím málo, když si všimněte, že tam mají napsáno, že zatím není dostatečně silná společenská poptávka, tak sežeňte 100 000 podpisů, dolžte další rozsudky a informujte dál lidi. A oni už teď z toho mají obavu a pak už to nikdo nezastaví. Takže my dáváme dohromady 100 000 podpisů, jdeme dál cestou soudu a teď uvažujeme o té cestě toho trestního práva a na těch stránkách našeho náročního fondu najdete i co děláme, aby vám bylo jasno, že to není jenom takové, že prostě tleskáme a stěžujeme se, ale my fakt si myslím, že už výsledky máme. A podstatné, co je,
přidat se může svou kapkou každý. A i to moře se skládá z kapek. Jo. Takže tak. Pokud můžu i touto cestou, tak budu rád, když se na to kouknete a v okamžiku, kdy s tím budete souznit, až v okamžiku, kdy budete vědět co, tak a dáte podpis a řeknete jdu do toho, tak se přidejte, protože na rovinu ta voda se týká všech. Super. Díky moc za ten praktický vstup takhle a nenechte to na panu Novotným, nenechte to jenom na tomhle videu. To znamená, vemte ty myšlenky, video, odkazy a sdílejte to dál, protože to je vlastně tou největší podporou nejenom pro tenhle kanál, ale pro nás, pro všechny. To znamená, jasně, já tady často říkám, ty videa nikomu nepatří, ty jsou vaše, vás, který se na tohle díváte a dejte si tu práci těch pár vteřin, pošlete to dál, budeme rádi za jakoukoliv další podporu. Díky moc. Díky ještě jednou. Děkuju. Díky moc. Díky.